Ahoj vážení přátelé, vítejte u další recenze Deskofobie, kterou jsme popravdě trochu zdržovali, protože předmětem doličným je tento macek. Descent - Legends of the Dark. Hra je určená pro 1 až 4 hráče. Jedna herní partie zabere, řekněme, 2 hodiny a k dohrání celé hry potřebujete něco okolo 50 hodin. Pochopitelně se jedná jen o akt 1, což značí, že se dočkáme aktu 2, 3, 4 a tak dále. Každopádně my se budeme zabývat jen touto základní, byť vpravdě masivní krabicí. Hra spadá do žánru Dungeon Crawl, stejně jako předchozí Descent, který vyšel i v češtině u vydavatelství Blackfire. Rovnou podotknu, že se o lokalizaci tohoto macíka zatím neuvažuje. Každého scénáře se účastní 2 a více hrdinů, přičemž jeden bývá natvrdo určený aplikací. To bych asi nemělo pomenout. Nový Descent je poháněn aplikací, kterou si lze zdarma stáhnout ze zvoleného App Store. Jakmile jsou zvoleni hrdinové, tak se rozestaví úvodní mapové dílky a dobrodružství může začít. Po pravidlové stránce nečekejte žádné dramatické změny. Hra stále obsahuje tradiční skillchecky, kdy se například snažíte, dejme tomu, otevřít truhlu, tak si musíte hodit kostkami, přičíst či odečíst váš atribut, výsledek zadat do aplikace a ta vám ukáže, co se na vás z truhly vysypalo. Hrdinové se v tahu pohybují po mapě, mohou vylézt na strom, hodit minci do studny, ale hlavně bojovat s monstry. Boj je v zásadě podobný skill checku. Jednoduše hodíte kostkou, uvedenou u vaší zbraně a výsledek zadáte do aplikace. Ta ví, jaké parametry má vaše zbraň, zda jste si na ní ve městě vyryli krvavé runy či alespoň brouskem přejeli ostří. Každopádně podle statistik zbraně a imaginárního hodu na obranu za monstrum vám pak apka určí, kolik bebí jste monstru zasadili. Pokud útočí monstrum na vás, tak si hodíte kostkou a výsledek odečtete od hodnoty útoku. Kdyby vám životy náhodou došly, tak ještě neumíráte, ale získáváte takovouto ošklivou kartičku, která značí, že si za sebou taháte bolavou nohu. No jakmile vám životy dojdou znovu, tak se otočí na druhou stranu na znamení, že za sebou taháte pletence střev. No a pokud by se to ještě znovu opakovalo, tak projedete celý scénář, což v zásadě nic neznamená a hra vás milosrdně nenutí danou jeskyni opakovat znovu. Mezi jednotlivými misemi se nacházíte v centrálním městě, kde si můžete vylepšovat zbraně a ze získaných surovin mícháte lektvary a tak podobně. Dlužno podotknout, že tato část hry se v zásadě celá odehrává pouze v aplikaci, která má v sobě uložené, jaké haraburdí jste nashromáždili a že toho může být opravdu hodně. Rozličné košky, kůstky, žabí hleny a já nevím co všechno. Ve hře získáváte také recepty, podle kterých pak vyrábíte právě nové předměty, jež si se sebou můžete vzít na další dobrodružství. Tady by se to v zásadě dalo ukončit a mohli bychom se vrhnout na dojmy. Ale zmíním ještě systém únavy, který funguje poměrně originálně. Karty ve hře mohou nést žetony únavy. Hráč může dostat únavu z více zdrojů a musí s ní chytře nakládat. Pokud se mu například nahromadí únava na zbrani, může za akci tuto kartu otočit na druhou stranu a žetonů se zbavit. Tím si zároveň opravdu vymění zbraň ve svých rukách a najednou může třeba útočit na dálku. Takto se dá otáčet i karta samotné postavy, která má na každé straně odlišnou speciální schopnost. Upsí. Začnu jednoduše u zpracování hry jako takové. Nový Descent je hra bezmála za 5000 korun a za tu cenu dostanete nádherně vypadající figurky, které, troufám si říct, jsou ty opravdu nejkrásnější a nejkvalitněji zpracované v celé historii vydavatelství Fantasy Flight Games. Tady si, přátelé, saháme až na standard Games Workshopu. Takže ohromný klobouk dolů. A pokud si pořizujete krabici i kvůli figurkám, tak budete podle mě nadmíru spokojeni. Ilustrace jako takové jsou trochu netradiční a mají jakýsi nádech až do Alfonse Muchy. A to se mi popravdě moc líbí, i když chápu, že to někdo může mít naopak. Krabice je velmi netradičně, ale veskrze hezky a hlavně funkčně řešena. 3D terén, který mimochodem je mnohými kritizován jako jádru zbytečný, Já jsem z něj nadšený. A sestahovat jednotlivé truhličky, brány a oblouky mě neskutečně bavilo a přál bych si, aby více her mělo podobný kartonový terén. Od toho mohou odpíchnout rovnou další ohromné pozitivum Descentu. A to je wow efekt, jak se před vámi tvoří vlastně mapa celého scénáře. Začínáte vždy na malém kousku, netušíte, co je před vámi a najednou po cestě lesem narazíte na věž, vydáte se po schodech nahoru a ano, opravdu to zdařile vytváří pocit, že procházíte nějakou velkou stavbou. Najednou to není všechno placaté, máte schody, dveře, knihovny, oltáře. Za mě pecka a žádnou jinou takovouhle hru na trhu prostě nenajdete. Pojďme ale dál. Každá fantasy hra podobného typu musí mít i nějaký nosný příběh. Tady se ocitáme ve světě Terinotu, který je sice klasickou fantasy bez špetky invence, ale svět je to veskrze propracovaný, takže nějaký zajímavý příběh by se určitě vymyslet dal. Určitě. Tady ho ale nenajdete. Samotný příběhový oblouk je útočí na nás temná armáda a jen my ji můžeme zastavit. A víte co, ale hlavně samotné hlavní postavy mezi sebou konverzují, jako kdyby prodělali lobotomii a měli IQ skleničky s teplou vodou. Je to neskutečný utrpení, protože aplikace vás nutí procházet jednotlivé dialogy stejně, jako kdybyste hráli nějakou absolutně šílenou, lacinou webovou adventuru. Dialogy jsou neskutečně plytké a často v podstatě zbytečné. Hra před vás hází náhodné události, jakože po cestě najdete mrtvolu sedláka, OK, co já s tím jako hráč. No postavy pronesou několik vět, za které by se nestyděl ani kapitán Obvious a jde se dál, abyste za rohem potkali nějakou jinou postavu, která vám prostě řekne, že máte jít tam a tam. Přátelé, Gloomhaven neměl kdo ví jak světoborný příběh, ale tohle je úplně jiná liga diletantství. Aplikace nabízí podobnou funkcionalitu, na jakou jsme zvyklí. Bohužel stále chybí jakákoliv online synchronizace. Tedy pokud si na nějakém zařízení hru rozehrajete, tak i na stejném zařízení také musíte dohrát. Když zařízení ztratíte, rozbijete nebo zapomenete doma, tak se nehraje. V dnešní době bych čekal možnost ukládání do cloudu a přijde mi to upřímně řečeno jako samozřejmost. Hodně zamrzí, že postavy v aplikaci nemají větší škálu výrazů tváře a postojů těla. Přitom by to nestálo mnoho dokreslit pár obrázků, aby se postavy i nějak tvářily, pokud zrovna bědují nad tělem padlého druha. Aplikace vás zavádí do různých lokací, ale ty jsou prezentovány jen jako rozostřená skica. Prostě šetřilo se, kam se člověk podívá. A to u hry za téměř 5000 korun není úplně odpustitelné. Jako problematické vidím i to, že aplikace na sebe bere velkou část hry jako takové. Ať už to jsou dialogy, o kterých jsem se již zmiňoval a u kterých bych si přál, aby ve hře vlastně vůbec nebyly, ale hlavně jde o sbírání surovin a následné levelování vašeho vybavení. Ve hře máte nějakou zbraň a tu si můžete docela hodně vylepšovat a mít pak třeba 5% šanci, že srazíte soupeře na zem. Tyto dodatečné schopnosti a vlastnosti jsou uloženy ale pouze v aplikaci jako takové. Nedostanete nějakou kartičku. Vlastně to jde proti duchu deskových her jako takových. A větší problém nastává, pokud hrajete Descent ve větším počtu hráčů. Tím myslím třeba ve dvou. Pak musíte řešit, jestli si budete tablet posílat dokola a každý si tam bude chvíli kraftit nové vybavení a upravovat to stávající a pak to pošle dál, nebo to bude obsluhovat, já nevím, jeden hráč a bude ostatním říkat, že by chtěl vyrobit ten či onen lektvar, ale ejhle, ty dané suroviny by chtěl použít někdo jiný, protože si z toho chce užít nějaký slušivý kabátek. Prostě ve více hráčích je tohle to peklo a hlavně to tak nějak nedává smysl. Chce být Descent deskovou hrou, tak pak tam tohle nemá co dělat. Chce být hrou počítačovou, pak asi nepotřebuje celý ten bordel na stole. Descent je v tomhle takový nerozhodný. Nicméně i nějaká pozitiva se na aplikaci najít dají. Jako užitečný nástroj mi přišla snadná kontrola viditelnosti, tedy kdo na koho vidí a na koho nevidí, což bývá často sporné, ale tady na to máte jednoduchý nástroj, pomocí kterého ihned naleznete odpověď a za to palec, možná že i dva, nahoru. Palec dolů za to, že si při programování aplikace nikdo nedal tu práci, aby řešil, jaké postavy jsou aktuálně ve hře. Často se vám tak stane, že hlavní padouch pronáší plamenou řeč směrem k postavě, která se scénáře ani neúčastní. Stejně tak narazíte na skillchecky, které prostě nemáte šanci rozumně překonat, protože jste si vzali postavy, které jsou k tomu nevhodné a apka to neumí nějak zohlednit. Což upřímně řečeno nechápu, protože by to bylo kolik? 2 řádky v kódu? Mimochodem, aplikace u skillchecků umí i slušně podvádět. Modelová situace. Stojíte před branou a po kliknutí dostanete možnost se pokusit bránu vypáčit. Okidoki. Hodíte kostkou, zadáte počet úspěchů do apky a ta vám oznámí, že brána sice zavrzala, ale otevřít se vám ji nepodařilo. Standardně skillchecky fungují tak, že akumulují úspěchy. Tedy pokud potřebujete, dejme tomu 6 úspěchů k otevření truhly, tak můžete jednou akcí dát 3 a druhou akcí třeba zbylé 3, no a tím tu truhlu otevřete. S tímto vědomím se opět napřete proti bráně a nic. Pak to zkusíte po třetí, po čtvrtý. Asi tušíte, že ta brána se prostě otevřít nedá. Aplikace vám jen zlomyslně nabídla skillcheck, který má jen jeden možný výsledek, a to je neúspěch. Což ve scénáři, který se hraje na čas, je prostě podraz. Ostatně pokud bychom jmenovali desatero gamemasterských chyb z libovolného RPGčka, tak tady bychom je všechny našli. Třeba moje oblíbené slepé uličky, kdy se v rámci opět časově omezeného scénáře snažíte někam dojít a hra vám nabídne chodbu pečlivě střeženou, plnou obtížných pastí, abyste na konci našli nic a museli jít zpátky. A samozřejmě, pojďme ještě o kousek dál. Stěžovali jste si, že v Pánu prstenu na vás může z kradence vykouknout zlobr? Jenom tady rozpáráte břicho vlka, v něm najdete recept na válečné kladivo. Člověk by řekl, že už si takové věci pohlídají, ale ono ne. Nicméně hra nemá jen problémy spojené s odfláknutou aplikací. I v samotném herním designu najdete věci, nad kterými zůstává rozum stát. Například tato políčka plná lávy vám ve skutečnosti neubírají životy, když na ně vstoupíte. Jen musíte na jednu ze svých karet dát žeton z jizvení. Ten by vás kousnul v momentu, kdy musíte danou kartu otočit na druhou stranu. Což byste asi měli dělat kvůli žetonům únavy, ale upřímně celý ten systém s únavou moc nefunguje. A tak si klidně můžete nechat dát žeton z jizvení na každou svou kartu a tím vlastně získáte ohnivzdornost a můžete se po kolena brodit v lávě a nic vám to nedělá. Což je přinejmenším divné, ne? Vyhraný nebo prohraný scénář nemá v zásadě na nic vliv. Prostě pokračujete dál a najednou se ve vás začíná rodit takový pocit zbytečnosti, který se může překlopit až do nechutenství. Já už se tak od 6. 7. scénáře dál do hry vyloženě nutil. Všechny spoluhráče jsem ztratil a zůstal jsem na Descent úplně sám. Což je na druhou stranu asi ideální počet hráčů. Vždycky tu první půlhodinku mě hra bavila, protože mě zajímalo, jestli scénář přinese nějaký zajímavý twist, jak bude vypadat herní mapa, ale to se pak téměř vždy překlopilo až do mechanického hraní a scénáře jsem dokončoval jen s určitým sebezapřením. Takže se prosím nedivte, když hře udělím výsledné hodnocení 2 hvězdičky z 5. A ty 2 jsou převážně za to, jak ta hra vypadá. Každopádně to už je ode mě opravdu všechno. Mějte se krásně, uvidíme se zase u nějaké recenze Deskofobie. Ahoj!